Dámy a pánové, školství a oblast vzdělávání je dlouhodobou prioritou TOP 09, proto máme některé oblasti opravdu dlouhodobě prodiskutované a promyšlené. Logicky potom, když se otevře znovu školský zákon, máme připravené nějaké pozměňovací návrhy. Tak opakovaně například navrhujeme, aby zůstal systém individuálního vzdělávání zachován nejen pro první stupeň, ale také pro druhý stupeň. Je to takzvané domácí vzdělávání a logicky to vyplývá z našeho postoje, že se domníváme, že role rodičů ve vzdělávání je velice důležitá. Právě proto také nemůžeme podpořit například nově zaváděné obvody, školské obvody pro mateřské školy, protože to vidíme jako věc, která bude komplikovat rodičům život. No a samozřejmě také nesouhlasíme s prolomením délky povinného vzdělávání směrem dolů, protože návrh školského zákona počítá s tím, že bude povinná mateřská školka už od 5 let. S tím nemůžeme souhlasit. Další oblast, která je pro nás velmi důležitá, dlouhodobě ji sledujeme, je atmosféra vzdělávání, protože vzdělávání nemůže být kvalitní a nemůže být efektivní, když se tam děti cítí špatně, ale jsou to i téměř dospělí lidé, učňové, středoškoláci, když nemají školu za svou a cítí se tam jako v cizím prostředí, pak reagují často nejen lhostejností, ale také agresivitou. Jak se ukázalo v oblasti šikany, která je běžná u nás, ale teď se přesunuje i vůči učitelům. No a za nejdůležitější a naprosto klíčovou záležitost považujeme náš pozměňovací návrh, který se týká obecných vzdělávacích cílů. Dámy a pánové, situace v Evropě jasně ukazuje, že Evropa se svým multikulturalismem vlastně nedošla nikam k jasným a zářným zítřkům, ale ztratila vlastně tvář. A my proto navrhujeme, abychom se přihlásili ke kultuře, ke které patříme, to je evropská kultura. Ta evropská kultura má jako svůj základ humanismus a humanismus historicky pramení z antiky a křesťanství. Nechceme, aby naše děti se jen tak vzdělávaly a navrhovalo se jim, že mohou patřit k nějaké kultuře. Prostě víme, jak je pro děti důležité, aby když se učí a jsou vychovávány, zároveň přijímali nějakou identitu. A pro nás je to identita evropské kultury a podpora nebo nepodpora tohoto pozměňovacího návrhu bude rozhodovat o tom, že nebudeme moci podpořit celou novelu školského zákona.